Dva koně v sobotní úvodní soutěži meetingu Prague Playoffs měla i Anna Helebrantová. Pojďme okomentovat první a druhou jízdu v základní části. Tak první jízdu jsem absolvovala s mým lepším koněm Epem a tam bohužel přišla moje jezdecká chyba, kde jsem měla chybu na B v trojskoku, ale on jinak skákal skvěle. A druhá jízda? Tak tam jsem byla velmi překvapená, Čekváro skákal neuvěřitelně a měla jsem velkou radost, že šel čistě. No a pojďme tedy do rozeskakování, kam se probojovalo 16 dojít, poměrně početné startovní pole. Pokud jsem dobře vnímal, tak poslední odr od trenéra byl z jedničky na dvojku na pět svalových, nakonec tam bylo 6 a velké zpomalení. Jo, to bylo moje špatné rozhodnutí a myslím si, že ta sekunda, která mě dělala od dekorovného 8. místa, byla právě tam. Jinak celkový pocit z meetingu Prague Playoffs? Tak je to neuvěřitelný za prvé, že je to u nás doma vlastně kousek od domova a to, že tady jdete vodit koně a potkáte jak jezdecké, tak koňské hvězdy. Držíme palce, se daří. Děkuju moc.